Come in. Labyrinth, come in. Nazdar, tady Dáček MC a přináším hru, která bude trošku dalšího žánru, ale a chci vás upozornit, abyste si připravili židličku, popcorn a sledovali to pěkně dlouho, protože jsme nechtěli zastavovat ve hře, bylo to velmi zajímavé, tak hra je prodloužená, tak zatím Dáček MC, nazdar. Nazdar, tady Dáček MC a hrajeme společně s Mr. Toastem hru Aliens One, pozdrav Toaste. Zdarec lidi. Tak, momentálně jsem teprve se připojil a jdu si i nevybírat postavu a máme tu na výběr, tak vidím, že 8 hratelných postav, je tu jakože oficír, jakýsi velitel týmu, potom je tu specialista na těžké zbraně, to si už jenom vybral, zřejmě oblíbený, potom tu máme medika, který má zřejmě nějaké léčivé schopnosti nebo spíš nosí balíček na léčení a potom tu je technik, který otevírá dveře a podobně. Já si zřejmě vezmu tady technika, nevím teda, který je hezčí, ani ten se mi moc nelíbí. Negre, a ten má víc zkušeností, ten Vegas podle mě má víc zkušeností, co? Dele. Ten Vegas má spíš víc zkušeností. Jo no. No. Přimáže ty dolní. Co to? Máme tady nějakého spoluhráče. No tak. Nevadí. Aspoň podpora. Máš si vybrat zbraně, se ještě vyber nějaký? Já zbraní moc nevýběr nemám, to je jediná smůla na technikovi, že ještě teprve... Co to je? Nějaký si samopal. No tak necháme to, co je. Mám u sebe lékařskou... Tu krabičku? Ne, to mě bude léčit, ne lékařskou krabičku, ale že mě to bude léčit. Jako taky druhou zbraň si vezmu... Co já si vezmu? Já si vezmu zřejmě náboje, budou se hodit. Ano. To už aktivně zdraví nového hráče, který sem přichází. A máme tu ještě jednoho, který přichází. No tak aspoň jsme zahrnuti mnoho vysokými levely. A máme dva techniky. Výtečně. Tak zřejmě tahle hra nebude samotná. Ale budeme jí společně komentovat tady s Toastem. Když má na plamenomečník, omagon. Když má nepotřebujeme dva techniky, nepotřebujeme ještě jednoho assaulta, bychom potřebovali. Nebo máme jednoho medika, takže bych si vzal oficíra. Vezmi si oficíra. Tak já si beru oficíra, naštěstí nebude teda, ano, velmi oblíbená brokovnice. Budu s ní povádkou, už se těšíme. A vlastně proč to máme vůbec píšu, jdeme, začínáme lidi. Tak jo, dlouho jsem to nehrál. Pozor na to. Tak, takhle nějak hra vypadá. Vždycky se začíná jakýsi základně. Máme jakýsi emoce, nám chcou naznačit. Ten je teda rychlej. Už tak vepřil. Tady pozor. Ono při nahrávání ta kvalita je trošku horší. Já nejsem technik. A technik už otevírá dole dveře. Technik je prostě ten... Technik je žlutej. Medik je zelený většinou a... Ten je spíš červený. Ne, vlastně. Ano, hackuje to, jsi šikulka. Věříme ti. Mara nepůsobí tohle. Není to zbytečný takhle ze začátku dávat? Já si hraju. A, už se mu to povedlo. Sláva jemu. Tam těch mrtvolek je, fuj. No, scan. Někde nějaký pohyb. Ježišmarja, musel utočit, ucho, tady ze zadu, pozor Toaste, mám trošku grafické problémy, trošku se to seká, ale to má trošku... Aká záda? Právě že hlídám záda, ne, přijdej. Au, to jsem byl já! Bum. Au, bacha na to. Bum. Máme ich pár za zády. Jej, ty jsi tak aktivní. Moment, jdeme tudy. To asi nebudu potřebovat.
aby si mohl přebít a jsem to pokakal. Moment, já už ani nevím, čím jsem mlátí. Ano, už jsem zjistil, čím jsem mlátí. Ano, co to oni. Bože ne. Počká chvilku. Dveře se nedají normálně otevřít. To mi neříkej. Au. Počká chvilku, už jsem tu, dobrý. Tam to audio jsem měl moc na hlas. A no, běž, dobrá tě, to. Wow. To byl přímý zásah do oficíra. Ano, tak. Počkat. Co, zase, někdy se zasekl? Jo, to jsem to protičkým otokem. Jak blikáš? Hej, dívej, to je medic úplně na hovno, ty vole. Asi tohle poprvé. Ví to byla, ale napsal, že je jednička, ne? Ano, medic je... Šest strany. Au, nech mi ty ošklivá stůl z... Ježiši Maria, ty jako zvíš. No, au. Au. No, konečně to napadlo. Podobně. Já už to taky dlouho nehrál. Ty brdě, to bylo. To byla čočka, to jsem teďka sám dostal. Když máte taky dobrý kokos, tak tady tam furt. Teď netuším, odkud to jde. Tam, mám ho tady. Protože mu věřím. Ne. Au. Au. Počkat, já už mám normální plán, že? Moment, něco mě hýluje, nevím co. Teď je to teda... Ano, teď máme dokonalé krytí. No, vlastně si to může zbalit, počkej. Ano, zbalili jsme nářadí, jdeme dál. Já si příště beru Assaulta, tyba, ten, než roztočí se ten rotačák. Co to za kokoce? Erik. Si. Se nějak pohne? Moment, tady nikdo něco neudělal. Ježimaria. No jasný, tady to musí udělat ten technik tam, ty vole. No tak jako... Ale víš co, příští kolo jsi ty technik, jo, protože to není možný, to jsou dementi. No tak jo, příště to teda fakt beru jinak. Yeah. Oni jsou velmi chytří, to není možné, to není napíš, možné. Napíš, že mají do semka, že technik to musí zprovoznit. Napíš jim to. Že to je kokos. A, že by no, jemu to došlo. Okay. To není možné. Ono mi to kryje, ono kryje ještě ten můj, to kryje. Tak ne. Tak na co mám stavit tady, když už skoro nic nechám. A nechám, to nejde. Ne, ale to už pokryje ten tvůj spíš. Co je to za debila? Bože můj. Tak to asi ne, tohle, jestli tohle bude opakovat ještě víckrát, tak ho asi přizabiju. A či to tam můj? Hej, tak to... Já ukončím hru, no, nemůžu ukončit hru do prdele. Bože můj, tak to... Tohle se mi čekal takhle do lofasa. Jo, on už to asi zprovoznil. Ne, on to nesprovoznil. On někde v polovině to asi přestal dělat. Bože můj, co to je za debila? Bože můj, ne. OK, zabili jsme technika. OK, jsme prdeli. No life, tech marine, mist. Restartování mise, bohužel. Ježmarja, to nemám pocit, to, že by se dal nějak odejít do... Tak je radši, že já bych je vytikoval ty dva, ty vole. Bože můj, tak tohle jsem fakt nečekal, takový
že jsme museli zrovna potkat takovýhle ohromný hráče, kteří to hrají poprvé. Co děti malí, prosím tě. Ale když co má nápad, já si beru doktora, ty si tam technika. Ano, to bude tak asi nejlepší. Tady máte názornou ukázku, když to hráči hrajou poprvé, jak se pak chovají, no. Mně napadá, že jsme to mohli nějak nastavit, aby jsme tam byli jenom dva. No tak to nevadí, tak nejlepší hra ve čtyřech, že jo, to pak taky zabavnější, že jo, ale to fakt jako nesmí na takový tupý malý děti. No. A dobrý, haleluja. Jestli teď ti dva budu, tak vykopnu ba dva, vole. Já budu teda doktora beru, jo, který má lepší zkušenosti. Okay. Ty bereš doktora? No vemeš ho ty, nebo víš co vem ty doktora, já vemu toho technika. Já přece mám víc zkušenosti tady s touhle hrou. Já jsem žitkulom, a tak co si to vemem? Ještě kousek. No, základní samopal a jako základní zbraň si vemem. Kousek od cíle. Bowling. No tady se víc. Ale mám si vzít plazmového snajpera, anebo si mám vzít do zálohy ten těžký kulomet. Ty brďo, já vůbec ani nevím, co je plazmový snajper. A nějaká blbost. A místo světlicí vemem rakety ne, granáty taky ne. Ne? A tohle. Počkej, jaký to tam zabíjel furt ten... Dobře, to jsou noví hráči, perfekt. Doufám, že budou normálně chytří normálně už. Tak mám teda doktora. Radši ho vem. Já jako technik to zvládnu. Tak jo, budem bez oficíra, ale budíš. Světlice, lékárna, jakýsi samopal. Nic lepšího. Já přemýšlím, co si mám vzít, přemýšlím. Světlici? Na co máme světlici? Sám přešli k čemu je to dobrý. Ale já si vemu to elektrický, aby nás ochránil všech zezadu. Já si vezmu trošku lékárníček. Nějak si nevěřím, nebo ta světlice bude nějaká lepší. Prostě jsi lékař, vole, tak. Moment, já mám nějakou si pocit, že lékař mě nějakou si léčící zbraň? Jo, mají tam. Od 9. levelu, tak to si ještě počkám. Ty vole, já bych ji vzal, ale ona myslím, že jenom pro medika, počkej, já se podívám. Já jsem jenom pro medika. Hej, ne, já si vemu dva ty. Já ale medika tady mám, to je dobrý, a to je nějaký nový hráč a ten už to resetoval jednou tu úroveň, takže dobrý. On má healovací zbraň? Proč bych měl brát healovací zbraň, když už má on healovací zbraň? Hele, zkus, tak víš co, vysel se na medika a vem si oficíra a jsi tam ten těžký kulomet tam na obranu. Já si beru, dvě asaltky si beru. Těžký kulomet? Já mám jenom ten... Ne, těžký kulomet, já myslím jako ten, který stojí sám a střílí sám, víš co myslím. Tak jo. Hej, ne, já beru plamenomet, ten je nejlepší ze všech asi, to není, ale já nevím, co si mám vzít. Tak jo, já jsem ready. Já už jsem připraven na svoji akci. Nevím teda vůbec, jak budu vypadat. Hra začala. Bohužel začínáme teda od znovu. Jo, to je ten sniper, vidíš to? Okay. Bože můj, až jsem se lehk. Hop. Hop. Kutulu, kotrmáce. Všichni. A hop. Hop. Vlastně já jsem technik, že? Ano. Peřinku. Kupředu. Nevadí, nestihl jsem to v rekordním čase. Peřinku, už to bude. Hotovo. Ano. Bacha, tady budou, bacha, už budou. Pojďte víc zmrdí. Moment. Spoku. Ano, tenhle samopál se mi už líbí víc. Rock and roll. Pojď. Ne, ty. Zrače ze mě planety.
Co jsi způsob přebít? Ano, krásně, přiště se sniper. Kryju ze zadu. Pozor, další. Co to? Shoot explosive. A proč bych měl střílet do explozivního tohle? Jdeme mu pomoct! Jak cigáni, ty vole. Jdeme! Rozbíjíme dveře! Víš, já si jdu přebít, moment. A jo, už vyvidělám ty spůjat. Tak a otevřel se, klikně to, otevřel se. Oh, útok, útok. A opřímý zásah do mě. Já si tě omlouvám. A moment, ty jsi už žlutý. Jsem si neuvědomil. Acha, zára, zára. Tam zlu. Au. Nemám armo. A já mám co? Já nemám nic lepšího. Au. Český souboj. Díka, mám tu něco. Lesk, a je po tobě. Ale pojď sem, jestli potřebuješ tady ten kulomet, tak tady ho máš. Moment, já nemám ten kulomet. Ne, mám. Jo. Počkat na mě něco tady, tady čtu něco. Oh, hltněte mi. Kde se? Ty jsi tu někde vzadu. Oste, pojď. Zabraň se tam. Pojď. No, běž to tam opevnit. Počkat, tady zavařím ty dveře, tu a nemůžu ho vymrknit. Já to tam jdu opevnit, teda víc někam do rohu, že ano? No tak zalezneme si do rohu, si zalezneme, že samozřejmě, ale... Já jim mám ten metrik, ať zařmeme. Ne, přestaň. Moment, nastavuj tomu nějaký jeho pohled. Tak. Ještě centry funguje. Jo, hotovo. Vrátě to, už se posílám data. On tam už aktivně dělá barbecue. Jo, zbal to, jdeme, jdeme, zbalme to. To balím. Co to je, co to je? Co to je, co to je? Jaká? Já tam budu první, vyzmrdí. Já vám to zavřu. Ne, dělej! Zabaš to, zabaš to! Ano, výtečně! Víte to normální tým, normálně jsme to dali. Normální tým a normální hráči vám dopřejí úžasnou hru hry Alien Swarm. Oh, šepino, oh, nový level. Mám šestý level taky. Ale dostal jsem snipera, AVK 36 Mars. Já jsem dostal jako si krabičku Hornet. Čemu ti to je, vole? Asi to bude svačinová krabička. Moment! Ochubil jsem nejlepší, ty jsi byl netka po mně. Ne, já to mám naopak. Počkej, jednu chvíli jsme byli úplně na stejným a pak jsem tě ke konci jsem tě předběhl. Moment, já to mám naopak. Já to mám, že jsem úplně na hoře. Já mám modrý. Co? Já to mám, že jsem první. Počkat. Jo, jako jo, ale... jsem první, friendly fire, ano. Já jsem nejhorší, já jsem udělal sám nejvíc friendly fire. Amo. Tak jo, asi... tak já jsem, no nejmín friendly fire, ne, jsem udělal pravda, že nejmín friendly fire, no víš co myslím. Jo, ano, vím. Ano, jdem dál. No, musíš dát ready, že seš, konečně.
No, 29. Tak jdeme na další základnu, nevím tady, co teda se dá s tím dělat. Ano, ty máš 19. level, já jsem z vás nejčtený. Hej, kamo, jestli to bude ten výtah, tak to vpadli, tak já jsem si někde pro někam do rohu a musíš mít tam dát kulomet, protože já se v tom výtahu se to strašně steká. Ale až moc. Se, my tě ochráníme. Ale na čítání z nás bude dlouhé, tak to tady na chvíli stopneme. Tak, už se nám hra pomalu načítá. Hele, víš co, já vemu ammo, vemu, jo. Jasně. Vezmi munici, a tím máme dost. To je na vás bramá damage 65, ty vole. Zkusím. Ještě mám loading. To je hrůza. Možná to tím nahráváním. A už jsem tam. Jen ten obrazek se mi furt nějak si nechce líbit. A mám nechat si ty Command Flares? Ne. Cože? Jakýsi rakety? Aha, to je to Hornet. Jakýsi rakety, ale nevím, co to má znamenat. Neskusíme to. Poznáme, co to ta zbraň obnáší. Jí vlastnit? Co obnáší jí vlastnit? Takhle. Mám hrozně málo zbraní ještě. Tesla Cannon. Na co mi by tady byl Tesla Cannon? Ach jo. O tom já jsem bez... Ty vole, jsme bez medíka, tak co toto je, ty vole? Ty medík nemůžeš být, že ty vole. On nechce být medík? Tak mám být medika, já budu medik. Počkejte chvilku. Tady jo, medika. Mám být medik. Mám být zachránce tohohle slibného týmu. A ne, hlavně nebudu ještě ready. Ano. OK. Já se musím obětovat pro tenhle úžasný tým. Zřejmě. Tak jsem tady. Ano, zatím jsem si povídal aktivní tady z hráči po anglicky, že jsem polka. Bohužel, asi má jakýsi víc healing nebo co. Nebude teda vadit. Ano, všichni milujeme vagíny. No. Aha. Tak souhlasíte, že budu medic? Souhlasíme? Ano. Já už jsem započal hru. Tak jo, dobrý. Tak já budu medic. Mě nebaví čekat. Ale nemáme teda kulomet. Au! Dáme dva technikové výtečně. Techniku nikdy není moc, ať bych to málo. Jau. Útočí to na mě. Pojď. No, dobrý, já se ubráním. Ale ty jenom tak... Hej, sorry. Co, ty jsi trafil? Ani si... Jo. Ani si si malo nevšim. Žmara, pojdem. Jdeš? Chudem sniper, není špatný, ti říkám. Slyším nějaký pazvuky, obklopen. Podívej, zavírám dveře, dělej. Hop, hop. Už jsem tady.
za tebou. Kde máme? Mara pana. Jedím vám. Co to máš? Vůbec mi nechce věřit, že to že se to ubrání. Pojďme, jdeme. No. Tak tady na ně musím počkat, počkáme tady na ně. Počkat, mám, já jdu za tebou, hop. Ty říká, že to fakt na něj chceš čekat. Pojď, pojď za námi. Pojď. Oni za námi přiběhnou, neboj. To poznáme. Oni tady potřebují pomoct. Ano, tady za tím byl most, výtečně, most před minulost. Ano. Ale to nesnáším. O, amo. A už mám poslední zásobník. Moment, tak nějaký, já nevím. Aaaa, sakra. Co to? Amo? Jo, krása. Máš náboje? Ano, všech pět zásobníků mám. Jaj, víták. Bych si napl spoložit ten, ale vlastně nemám. Já nemám. Jaj, ta spomalena se mi strašně seká. Já jdu do rohu. Co to dal? Nějaká mina? Aha, mini. Posledně mini. No, tak to je schopný chlapec. Kámo, my se to, no se nebude se to teprve sekat. Ono se právě, že to šiterky je zřejmě jakýsi zpomalený mod a že to... No, už mi to dělá problémy. Když tak mě chráníš, tak jo, jenom jako tak. Ano. Vidíš, jak se sekám? Ano, už vidím, už vidím. Skočíme si do klín. No, moment. No. Už jsem to chtěl nazvat zombíkem. Au, co to bylo? To byl já. To byl výstřel do mě. Nejlepší pak stále mi uprostřed. Ježiš, máš to jak náhodně stojí. O, krásná, trefa. To ke mně ještě doletává ten poslední jeho kousek, tak to je. Tak daleko ještě. Tak, je brdo. Aaaa, máme tady další monku. Myslím, že už to zrychluje. A tak teď mě zachránila ta mina, díky bohu. Tady jich je. Mějí tady před obrazovkou. No, otoč se, otoč se, bum. Myslím, že mají nějaký křík. Ano. Ne, teď jsi mi zase jako zásobník, pomoc! Ano, už jsem... Víkec. Já jsem něco udělal. Mě to taky no, mě magu, já nevím, nepoznám, komu jsem pomohl, nebo jestli jsem pomohl sám sobě. Oh, má... Pavo, pane bože. Uměrej víc, umři víc. Ještě si je tady zaminovaný.
Machá z druhého boku jdou. Jo, nechšat, to už. A. Díkec. Machá záda. Ano, všiml jsem si. Není záč. Ano, se dál. Tady ještě, tak, o. Moment, moment. Mířím na ní, on nechce. Nechce zemřít, no to je takové ošklivé slovo. Tam, no to friendly fire, ano, to je. Já střím, a přitom už střím spíš do tebe. Nevím, že teda hodně, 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 ano, hodil jsem srdici. Sláva mě a nikomu jinému, že ano? Zkusit vám. Ano, už chci jít, že to v tom výtahu nebavilo. Au. Jej, ale tak to svého. Hele, mediku, polož tady, polož si tady, pojď sem, pojď za mnou. No, polož si to. Vidíš, jsem nechal nějaký náboj. Ty vole, jaký inteligent zase. Víš, je konec mapy, ne? Naga nevěděl. Aha. Aha. Jau. Ano. Další mise kompletní. Tak dáme ještě jednu misi a ukončíme asi video, ne? Kolik? Jiné nový level, škoda. Co tady? Tentokrát se to povedlo Klaj. Kajovi. Tam naházel do toho výtahu mnoho min, tak se mu to povedlo, no. To vydržel nejlíp. To na tom byl nejlíp. Ano, já to na tom byl životně nejhůř asi, no. Hej, Tukáš. Já jsem na to byl docela dobře hejtem, až pak tak v tom výtahu mi to moc nešlo, no. Ano. A s nábojema byl nejlíp, Bloody, ten blbeček. A Freddy Fire build Kane, ten nejvíc ubral. To bylo v tom výtahu, no. Tak ne. Nejvíc. A nejvíc killů má ten Kai, no. Ano. Já nejmím, že ten výtah ten fakt je hrozný, ty vole. Jo, pochopitelně. A ne, dal jsi nějaký ten kill, no. Jo, to jsem to zachránil, prdel. Kde bydlíš, hráček? Kde bydlím? Je ptá se tě. Hráček, where are you from? Nechtěl jsem odpovědět. No napíš, ne? Tak mu napiš, jak budeš v menu. Ano, taky bych rád. Chlapče, tohle je boží hra. Sice pohled z vrchu, ale prostě je to moc dobrá hra. Ano, hra má určitě skvělou grafiku, je krásně zpracovaná, určitě se dá doporučit, je free to play a... No, bacha, že to tak v podstatě ne, musíš mít Steam v podstatě. Ano. A na Steamu, aspoň jednu hru, která obsahuje Swords SDK, jinak to nerozjedeš prostě. Ano. Třeba tady dráček měl Lead for D, tam vlastně SDKčko naštěstí je. Tak jsem to rozdělal, ale třeba kamoš, on nemá ani Lead for D, ani mám, co to má. Myslím, že Deus, no, ale... je potřeba mít aspoň jednu hru, buď Counter-Strike, nebo Lead for D. No prostě od Veva, prostě musí to být Vevo a prostě... No, nebo Half-Life třeba, ten už je snad. No a hlavně nedůležitě tam to SDK, víš co? Ano. Já chci nějakou zbraň, která má hodně velkou damage, vole. Největší damage mají ty snipery, to dokáže nasrat. Brokovnice, já beru brokovnicu asi. Víš co, už chci tu modrou pilu, už bych chtěl konečně. Teda počkej, už ji možná mám, ne? Nemám, ne, až od 23. levelu, já opět tu motorovku chci. Skoro ani nevím, o čem se mluví, no bohužel. Je to omezení v mém repertoáru zbraní, no. O kterém nevím. Vypadá to, že se nám jeden odpojil. No, odepiš tomu Bloody, já nevím, jak se jmenuje, ten prosím, blbečkovi odepiš. Bloody? Jo. Ten se ptal? Jo. Ale to nevíš, čím se hážou ty speciální věci. Myslím, že to byla právě jednička, jsem hodil ten...
Moment. Není to někde v historii? Ale já zase radši vem tady toto, co jsem to měl. On se tě ptal, dráček, where are you from? Aha. Ani si nestačí odpovědět. A už jsi oba dva odpověděli. Jo, tak je to na nás, no, dej ready a jdem. A mám si rychle medika. Já tak mám brokovnici. A já půjdu, kdyby náhodou, víš co, kdyby náhodou hýlí, víš co, abys tam mohl hodit tu lékárničku. Jo, tak jo. Tak, ready. Ty chceš zapnout misi, neříkej. Ježiš, pokud, tak tady nevím, no, tady je to docela hodně těžké. Co je? A tyč? Budu tancovat kolem tyče. No nic, jdeme dál, to, nějaký PDA, PDA nás nezajímá. I když tohle bych asi do kapsy nedal. Bacha, bacha, už jo, už se blíží, jo. No tak já mám samopal samozřejmě. Moment! Barely, jsem tě chtěl teďka varovat. Ty to odstřed barel. Za tebou, před tebou, všude. Dobre, já mám brokovnicu, to půjde. Já vím, dal jsem už po brokovnici taky používal. Jak si lezeme do mušky, ne? Jo, z boku. Moc by mě zajímalo, jestli se dá vymítit všechny tady ten život. A tak teď se mi to povedlo. Au, promiň. Tady je velké nebezpečí friendly fire. Jdeme radši dovnitř. Ano, kudy? Kudy jdeš? Kam jdeš? Kde seš? Hraju box, počkej kameru už. Ano. Ježiš, sáčka. Hodím se v světlici. Nevím teda na co je. Pišky. Sakra! Ano! Nechte mě. Co to? Co to? Bože můj. O, dráčíku, ty svíňo jedna. Jak to? Já nemám náboje. OK, já nevím jak to, jsem se z určitého místa přemístil na jiné. Naskákali na mě, bylo to nemožné. Bylo dobrý, to nad mé síly. 56 kg jsem dal. Počkej chvilku, stopni to prosím. Ano, stopneme na chvíli video. A jo, to jsou týmové taktiky, jak bychom mohli jít. No tak jo, půjdeme tady, a potom půjdeme tady a budeme tady. Počkej, nech to. Co? A to je docela dobrý, díje koukej. A napad, díje koukej, ty půjdeš tu má tady tohle cestou. A já půjdu tady, víš co, tady takhle tu má půjdu, tou druhou cestou tady, víš co, tu má, tady se nějak setkáme, někde tady v tomhle bodě. Jde tam masivní útok. No, půjde sem. Potom půjdeme někde tudy, ne? Spolu. No, natáčíš nebo ne? Ne, natáčím. Tak jo, jsme zpět a načít. A zatím si projednáváme naši nadcházející taktiku. Určitě. No dobré. Tady se rozdělíme u té budovy, víš co, a tady se zase jdeme, tady v tomhle, víš co, tady v tomhle nás teďka rozmasakrovali. A tady u odsud už úplně chceš, ale víš co, má nápad. Já vemu medicup, že já mám tu healící zbraň. No. A ty si zkus vzít. Ano, tady nás rozmasakrovali, vidíme. A ty si zkus vzít tu, jak jsem říkal, ty si zkus vzít rotačák. Jestli máš. Já rotačák zřejmě ještě nemám. Ale ne, jako kolmeček by to je základní zbraň. Tak samopal, rotačák. Ten základní samopal, ano. A ne, těžký ranec, jako víš co má, on má kulomet za základ, to je jeho základní zbraň kolmečníka. Ale nepotřeboval bys mi náhodou technika? Tak. Já budu technik, ty si jen kulomečníka, nebo já ne. Hej, to chci prostě nějak pořešit, ty vole. Spíš toho technika, vezmu toho technika, vezmu si brokajznu a potom ty si vezmeš teda toho medika. Ano, už se blížím, už loading, už to bude. Aby si vzal na oficíra, aby jsem si vzal. Já jsem mu oficír, protože já mám u něho damage bonus. Oku, tady mám brokovnici 105 plus 28 damage. Tak bude to muset pořešit bez mediku, no. Wanna play a little game?
Čím se hází ty speciální blbosti? Jedničkou. Danke, bitte. NP. Takhle, brokovnicu mám. NP, no problém. Jsi ready? Jo, už jsem došel, ano, a jdu si vkazní na toho technika. Tady techniky vypadá hezčí, líbí se mi tady ten Vegas, vezmu si, mám si brát na boje. Nebo ty máš ten těžký kulom, tak to bude lepší a já si nechám tady tu ošetřovací novinku. Nechám si tady tu zbraň, vůbec nevím teda na co je, nevím co, nevíš co to je? Co? To je ta zbraň? A to je normální rifle. Samopal. Nebo asi, mě by hrozně zajímala ta Tesla gun. A nebo radši si vezmu tady brokovnici. Nebo asi ty brokovnice trochu bojím, nevím teda co oni čekat. Nebo já zkusím tu rifle. Tak jsem ready. Ano. Počkej, ještě co udělám. Friendly, když tam friendly hráč, fire tak hardcore vlastně vybírá víc, že? Jsem jo. To vlastně. Jdem. Teďka to zkusím přežít, jo nějak. Tak jdeme se teda nějak rozdělit. Ano. Už to, už čeká. Moment, pojď také mě, pojď také mě. Zvládáš to? Ano, tak. To tak jako tady s nima procházím, ale jinak dobrý. Jdeme dál, ne? Kde seš? Momentálně někam je tady trošku napadlý. Ale tady to spolu, no, ty máš zase hejtu ty vole hodně. Já mám ty ošetřovací. Nesmysly! Dobrá, mám čas a... Jdeme hejt? Ne. Moment, tam je nějaký asi pusače. Já si hodím náboje. Pojď si vzít taky náboje. Jestli nemáš. Tak, ano, dostal jsem achievement, že jsem dal mnoho hráčů náboje. Jdeš teda? Nebo ty bereš ještě ten kulomet? A tady se, já jsem si právě. Bohne, že to tam necháme. Co si ho vzal? Už jsem vzal. Haló. Hele. Hej, počkej, na ní začali, Už mě bránit. Ne. Říkám na ní, začali. No moment. Haló. Já jdu působit trochu dozadu. Ne, ne. Tam jsou jakýsi divný kusačky. To se mě nejví. Všude jsou jakýsi kusačky. No. Mírně sám nasraný na sebe. Čistý. Moment. Au! To mě zasáhl. Ten zmetek. Cítím tam venku. Aaaa! A!
Ne, to si tady musel nechat samotnýho. Au. Ano, nechal jste po mně to nejlepší, co jsi mohl. Ah! Kdybych to zvládl sám. Au. Au. Moč. Ale bacha. Co s těma dveřma? Jako mám určitě. Je tu určitá pravděpodobnost, že bych to mohl zvládnout, ale vůbec nevím. Moment, jenom nějak si stáhnu to? Ano, chyby. Nemůžeš, myslím, ne? Ne, má už málo ammo. Ne, ještě, ne, vrať se, vrať se! Ještě mě nech dobí náboje. Ne, otevři ty dveře! Ne takhle! Škoda! Nic, vlastně já mám nápad, já si beru těžký rotačák, ty si vemeš technika, já to tam nějak pokryju. No, to... Ano, dáme všedy, tady jsme, ale posunuli jsme se dál, to je jediné pozitivum. Tohle zase bude malým hodinové video. Ale máme trošku zábavně, aspoň zábavně. A se sami semka, jak to bude v pohodě na tu, jako, tu rovnou linii, tam pak z nás bude vlastně kryt letadlo, nej, v podstatě. Teď to je jedna z nejtěžších misí tady, toto právě, že? Horší, když to vedou, že ano. Já jsem to dokonce hrál jednou sám celý. Aha. Velmi nepříjemné. Předpokládám, že tohle video bude na kousky. Rozkouskované. Jsi se ještě asi nenapojil, že? Kečí smůl, ne. A jako druhou zbraň si beru plamenomet. Velké vedro, tak jsem musel otevřít okno. Čili jako vždy vrže, je to úžasný zvuk. Já ho velmi obdivuju, tak co dál? Co tentokrát? Co se vidím tentokrát? Nemůžu si vzít lékárničku. Bylo by to lepší, ale bohužel ne. Doufám, že tady... Tak jo, jsem ready. Ne, jdeme trošku rukej, radši. Au, to objevuje za mnou. Už se to objevuje za mnou. Maria, pano. Oh, bum. Ne, to seš ty. Já jsem trošku nevšiml. Já teda utíkám dopředu, upředu. Ne. Ne, jsem obklopován. Co? Je to za lagy? Já se vracím
5, zpátky do minusky, jak bych mohl říct. Au, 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 au. Tak, jo, už jsem to pochopil, tak jo. Je ta úžasná budova. Pojďme! Zvlášť to tam. Jo, má plamenomet. Se mě počkám. Přebijím, přebijím, přebijím! Au. Trhněte si nohou. Já se snažím zmínit. No, ty to oni prostě jako by nevnímali. Ne, to není, pojď. Moment. Oh, pojď. No, ne, já jsem nějak... Já, ah, když jsem tam před dveře. Ale, to, počkej na mě. Já jsem v budově. Já nejsem jich teda jako. A teda začnu mu hackovat, jestli mi nebude vadit. Ano, první. Ano, druhý. Au. Prosím o osobní ochranu. Au. Bože můj, ty... Ty už pomalu nemáš, hej ty! Hlavně mě neopouštěj. Ah! Oh. Cože? Ne. Nevadí, nevadí. Ale dobrý, nevadí. Ne, jak nevadí? Já si, začínám si říkat, že mám velmi špatnou zbraň. No to nejde, to je to přesně, že jsi nízká úroveň, ty nemáš dobrý zbraně. Taky si to... Ano, že by. Ano, nový level. Sedmý level, dostal jsem novou rifle. Ach, můj bože. Ano, byl jsem lepší než ty, samozřejmě. Bohužel, no, já jsem se snažil co nejrychleji otevřít ty dveře, ale... Jak? Ale s hejtama jsem na tom byl trošku hůř než ty. No, s nábojma určitě. A friendly fire taky. Aha. No, ale tak, já si tak říkám, že to video asi ukončíme, po také neuspěchá. No, je dost dlouhý, už si taky říkám, no tak nic. A hlavně, příště se připravím na další druhý gameplay o tomhle videu a řekne mi kamošovi, který to taky hrával dříve. No. A... To už bude spíš masivnější gameplay, protože čekám, že tohle video bude rozkouskované. Tak, jo, tak. Tak to tak. Bude tak třetí gameplay, jestli to tak bude. Aha. No nic, tak se zatím loučíme z hry Edin Swarm, tady Dráček MC a Toast vás zdraví. Zarez lidí a ještě vám chci připomenout, že na Facebooku, na naše Facebook stránky najdete to Game Center a jestli to najdete tak normálně, tak můžete to najít i v podstatě, no ne, můžete to nějak najít, že nevadí, a zkuste napsat Game Center a poznáte to tým, takže vlastně, že tam máte jako hezkou profilku zelenou. Když tak, jestli to najdete, tak dejte prosím like a... Sdílejte dál. Ano. Tak. A nejlépe posílejte všem přátelům. Zdarec. Nazdar.